Chat, já bych teďka šel na druhý účet. Šel bych na druhý účet. A šel bych si zahrát nějaký arény. Ne? Ať je to sranda. No nevím, ale pí jenom 5 vinů, mně přijde kámo divný. Pro mě tam mám víc vinů. Hej, člověk po 50 lidech. Jak ten první shot mohl dát víc damage? Halo. Zajímavý. Nikdo, kámo. Oh, no, no way. Konečně, ty vole. Aspoň jeden, hej, aspoň jeden. A, boler. Proč, kámo, ty seš, ty vole... Ty seš jak já, když přidali arény. Tak jsem tak hrál. Ty jsi vystoupil? Oh, novej. A proč? Nice. Kámo! To není normální, tady mají všichni launchpad a teď doletí do toho debilního sleepstreamu a bude tam lítat. Kámo, ne. Ta hra je normálně trash. Oh! Ne, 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 ne! Ty svině jedna! Nebudeš ho zabíjet, nebudeš ho zabíjet! Kamo, musel z něj ten kill vyžrat, že? Prostě jsi to musel vyžrat. Vezmeme si tohle a dáváme na skoupy. Oh no way, my friend. Dobrý, já vím, prostě... Já nemám přebytá. To jsem ho mohl pickaxnout, že? Dáš ho pickaxnout. 6000 mám bitrate. Oh. Hele, teda nevím, jestli tohle pickaxnout je celkem agresivní. Oh shit, oh shit! Ježíši Maria, ty jsi hovno. Ne, bylo low, škoda. Jsem chtěl taky pickaxnout. Až se vezmu. To jak se jmenuje? Oh, kámo, tak ty seš real default. Ne, prosím, netref mě a já netrefím tebe, OK? Ne, ne, prosím, netref mě. Počkej, já si to přebiju jenom. Už letím, Jerry! Klidní hormon. Klidní hormon, čete, jo? Kamo, já jsem ho chtěl hitnout a pak jsem ho chtěl pickaxnout, teda snowscopenout, že jo, aby prostě byl na hit, a on je zase tak moc low. O můj bože, Jerry, proč mě to děláš? Tady někdo byl?
jsem na tebe. Počkám se na té zóně. To je aj trošku o internetu, bro. Chill! Nestřílej! Ty vole, borec. Borec neviděl, hodně dobrý zrak. Jak spojebaný rybí, vole. Už se zastav! Dv, tak ty... Wait. Teď mě spravovali dva lidi, ne? Nebo jenom jeden, kámo? Jsem dostal mega laser. Hodně dobrý aim, hodně dobrý. Hodně nice. Mám spolu nevyřízený účty, hele. Já jsem se postavil pyramidu. Kamach, jo. A, boys, už je zóna, by the way. O, lá. Zóna. O! O, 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 chill, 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 chill. Holy shit. Kam to se tak baví? Ty kokos. Oh shit, ten je low. Kamo, ne, já nemůžu. Hej chat, počítáte někdo, kolik máme už... Kolik máme, kámo, pickaxe skillů? Čau, Johnny. Chat, kolik máme pickaxe skillů, halo? Mám pro mě tak 5 kilů pickaxem. Půjdeš dolů? No, bude hodně nepříjemný, tady vyplácám hodně matra, kámo. To bude buzeran, co mě bude sprayovat. Jak se ještě čouknu. Tak nebude, jo? Zajímavý, kámo. Ne! Kámo, málem jsem rypnul náš content. Chat, málem jsem nám rypnul náš content. Chat, málem jsme měli po contentu. Holy shit, to bylo hodně close. Kámo. Shit. Ten hodně jede, kámo. Ten pá hodně najetě, se ho bojím celkem. A můj bože, nespamuj, prosím. Kámo, nebuď jeden z těch, co bude spamovat. Kámo, John Wick. John Wick nekempí. Nemůžeš si říkat John Wick, jestli kempíš. Počká, jdeme trošičku nahoru. Kámo, ježiši, ty to fakt tohle budeš dělat? Chci zjistit, kolik má hápek. Ale proč jdeš pode mě, halo? Reason. Jajks, kámo, jsi takový otravný, ty vole. Ty default jeden otravný. Kámo, hlavně se dostaň do zóny. Udělej mě radost. Zdechne, potřebuji zajebat. Oh shit, tvoje chat nevím, jak ho zajebu, ale... Protože mě za chvíli dojde matro, on mi staví.
ten like, ať mě trošku zlepšíte náladu za ty pickaxe skilly a použijte můj kód v shopu. Ahoj.